To je bez šance tohle. A nemůžu vyskákat nahoru, protože mám zlomenou nohu. Čau dis lidi, tady je Tno a zdravím vás při dalším pokračování hry 7 Days to Die. Tak, doběhnul jsem sem k našemu baťušku. Nechtěl jsem vám to pouštět, protože ta cesta je pořád stejná. Prostě běžím do nemocnice a snažím se sem dostat nenápadně, aby se mě nikdo nevšimnul. Tak, naházíme na sebe věci, co nám ještě chybějí. Nemám žádný věci. OK. Tak co je v baťohu navíc? Lopata, tohle. To hodíme do skříněk. Přerovnáme to tady trochu, tohle nepotřebujeme. Jo, tohle si chci nechat. Framey normální nepotřebujeme, tohle dáme sem. Tu dáme sem, tohle nepotřebujeme. Skleničky máme nějaký? Nemáme. Jídlo si necháme. To dáme sem. Uděláme si kafe. Máme vodu? Máme. Já tady mám jedno kavčo. To je super. Chceme dojít pokácet nějaký strom. Máme nůž? Máme svůj Rambo nůž? Nemáme. Tak. A tady nám chybí slám a oni to tady plně rozmlátili, ty magoři. Teď spadnou a zlomím si nohu určitě. Fuj, dobrý. Tak kde je? Tadyhle se, že vnitř. Pojď sem. Tamhle další frajer. Tak se za nima dojdem podívat dovnitř. Tak, jeden týpek. Kde je ta holčička? Kam odešla? Halo? Ty jo, dobře to tady zničili. Hustě. Kde jsi? Čokla, že bych slyšel čokla. Jo, on je tamhle tanečník. Máme náboj? Mě zajímalo, jak to, že se nezabil, jako. Já kdybych spadl z takovýhle vejšky, tak jsem nejmí na maděru, zlomená noha, oni nic. Tady je doopravdy hodně zombíků. Tak, co máš u sebe, koučku? Nic. Ty krásy, to je blázně. Pojď, tanečníku. Další. Nic. Jo, tady má ten papír, to bychom potřebovali. Co vyhodíme? Sandwich. Kalhoty nechci, ale. Máme hezký holčičí, to ať si nechá. Co tamhle ten frajer? Dobrý, a klid, ne? Tak, máme u sebe tu slámu, jsem si vzal novou. Nikde tady ještě někdo jde. Jo, tamhle. Těšila se na nás, já to vím. Cože? Kde jsi? Tamhle je, pajdavá. Poce, co se ti stalo s nožičkou? A s hlavičkou? Ježíš, vás jde zase. Delegace úplná. Co tamhle tam bude strašit, nebude za mnou? Tady jsem, halo. Pojď nahoru, pojď, ať. No, pojď. Tak, tohle rovnou sníme, ne, nepotřebujeme, tak si to nech. Tak, je klid už konečně. Můžeme to tady nějak postavit zase. Tak, sláma, seno. Cukr, káva, limonáda. Čaj, rum, bum. OK. Tady to zaděláme, i tam nelezou.
Tak. Super. Tak. Tady si to obděláme. Už nemáme? Máme, máme. No, dej to dolů. Tak, tady nahoru. Nechci, aby mi tam lezli. Tak, a já tam dokážu skočit, nebo ne? Ne, to je ještě výška na mě. Tak si upravíme tenhle. Tak, ten je nejdůležitější. Ne, tam neskočím, pořád tam neskočím. A hop. Tak ještě o jeden vejš. Ještě si sem hodíme jeden. Tady. A tady pak. Tak. Super. Super. Jo, ty jsi šel takhle za mnou, jo, kloučku. Tak to ne. Jo, my nemáme elektru, čím bych ho zabil. Tak pojď. Pojď za mnou. Pojď. Přeskoč to. Šikovnej. Pojď, pojď, pojď za tatínkem. A do hlavičky. A do hlavičky. Herec. Tak. Tohle si asi zaděláme. Co nemáme? Tak, ať tam nalezou. Nemáme dřevo vůbec žádný. Musíme pokácet, něco musíme vyhodit. Nechcem tohle. Tadyhle je pěkný stromeček. Bez stovečka nejmín. Hodíme do sebe kavču, myslím, že jedno máme, jo. Tak. Hned to půjde líp. Tak, super. Teď už to snad bude opravit. Nevím, proč to chtělo dřevo po mně jako. Jo, on rozbil tu, ten frame, aha. Tak, zadělávačka. Nelezou tudy dovnitř. Tak, jen tam dáme ty framey. Tak, super. A já jsem si to tady chtěl ze zdola nějak udělat, aby ten, když přijde ten jak vlije, aby mi to tam nevyblil, a já jsem nespadnul úplně dolů. Sakra, skočím to nebo ne? Ah. Tak ještě jednou a naposledy. No je tohle možný, co jsem zlámu? Hej. Hop, hop. Hop. Tyjo, to není možný. Naposledy to zkouším. Prostě se nechytí, kdyby se stavil na hlavu. No nic, použijeme zatím tohle. Tak, šup. On se nechytí ani teď, jako. No, konečně. Jo, ještě tenhle ten chci. Tak. OK. Tak, teď tohle rozsekám a dám si sem ty. Ježišmarja, to je na hodinu. Tak na to peču. To nemá cenu. Se potřeba na opravu. Jo, tamhle toto nemáme. Tak, opravíme se tady podlahu. Jo, tady máme pořád hrozně moc věcí, potřebujeme se něčeho zbavit. Pivčo, dáme sem, vodu sem, skleničky prázdný, tyhle konzervy teda dobře. Tady, tady. Tohle mi sdělej. Hodíme do sebe čaj. Tak, sklenka jedna navíc. Co se tady dělá? Tady se nic netaví. Tak tav. A ještě máme ten, to. Jo. Tak. Co tam dáme tavit?
Jo, tady máme tohleto, super, můžeme si udělat ty. Tohle ještě můžeme, jo. Super. Lékárničku teď nepotřebujeme. Vidíme si sem všechnu vodu. To je převařený. Tak. Tohle a tohle si necháme u sebe, tohle nepotřebujeme. Tak, papír necháme, uděláme si náboje. A rozstřílíme jim ty jejich makovice. Kde si teda najdeme. Co je potřeba do toho shotgunu, sakra. Co nemáme? Jo, my jsme to nechali v peci. Tak, dáme si sem tohle, tohle vypnem. Tak, shotgun. Dva? Jo, my nemáme střelný prach a papír. Papír, střelný prach. Tak, šup. 17, super. Tak, to tam vrátíme. To nikde nestratíme. Při našem štěstíčku, co máme. Tak, čistý alkohol. Tady to dáváme kam. Jo, můžeme už si sestrojit tu pistolu. Můžeme, super. Pistol. Tak pojď. Dáme si 600 pistol. Tak to zavřem. Co tam ještě máme? Tak potřebujeme tenhle zásobníček. Ten jsme neměli. Pistol. My nemáme ten zásobníček. Ježišmarja. Nic, tak si to připravíme zatím. Tak, tu tam vrátíme. Jo, my máme tady celou, v pohodě. Tak to nemusíme sestavovat, to bylo zbytečné. Tak, co já dojdu? Já dojdu natěžit asi ještě nějakou hlínu. Co tohle, to potřebujeme si dát na sebe. Málo místa, málo místa. Tak, to dáme sem. Tuk, máme milion taky. Co tady je? Dřevo. Dřevo nepotřebujeme teďka. A tyhle ty věci na vaření dáme sem, tohle toho máme pět, semle, prášky, všechno dáme sem teďka. Shotgun, to si necháme. Ok, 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 tohle potřebujeme opravit. Tak, super. Máme u sebe pivo, je mi jedno pivo na cestu. Tak a já jdu potěžit rychle, než bude to mát. A hop, super. Jdeme potěžit tamhle ty kameny. Jo, jsem se chtěl podívat na tu mapu. By mě zajímalo, kde je to, kde je nějaká ta jeskyně, jestli je to tohle toto černý. Nebo jak to poznám. Nebo tohle to černý. Až tak mi to hejte do komentářů, co je ta jeskyně, protože potřebuji tu volovo bláznivý. A to fakt nemám. Tak. Tady. Máme tu. My nemáme naší tesařskou. Do prdele. No nic, aspoň hlínu. Hoď do sebe pivo, i když moc nepomáhá. Tak, super. Kolik je? 19. A šup, dělej. Kolik toho máme? 366, to je fajn. Tak, to by stačilo. Tamhle už na nás čekají zase kamarádi. Já nevím prostě, co to je za party tohle dneska. Pojď, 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 pojď. Stejně přijdu vždycky vo hlavu. Oh, tak tohle ten byl superovej. Jenom dva? Pojď sem, sestřičko. Já se bojím psů úplně. Ale můžeme si udělat i antibiotika, ty myslím, že se z toho dělají.
Tak, tohle si naloudujem. Nikdo jde. A co to dělám? Ale kde? Pokácíme ještě jeden strom. Než spadne noc. Ježiš, nám to nedává, ale... Tak ještě tady pokácíme tenhle ten strom. Do třetice všeho dobrýho. Jo, už nám dává. Dělej, šup. Všude jsou kamarádi divní. Tak, ještě tenhle. Tohle tu břízu. Tak, super. Jdeme se pojít na zahrádku, jestli ji nemůžeme sklidit už. A pěkně nám tady roste, pěkně. Ne, ještě nemůžeme, taky nemůžeme. Kafe si necháme u sebe. Jak by to chtělo opevnit ten spodek? To nějak uděláme ze zora. Prdele, je tohle možný? To, že to tam někdy jde vlejst a nikdy ne. Nechápu. Tak, super, chyť se. Hej. A super. To byl by žebřík, nebo je rozbitý. Hej, co ty děláš? Ježíši Maria. To jsem si vymyslel tady věc. Jo. Tak, máme to, jdeme nahoru. Tak, super. Co tady ještě v tomhle máme? Tohle sníme jeden. Super, 73, něco nám to dalo. Zbytky naházíme sem dovnitř. Co máme tu? Tohle to máme. Tak. Zkusíme tenhle jeden blok, co to je? Udělej mi jeden blok. Chci ho vidět. Co se z toho dá dělat? Takhle. Dá se to opravit? Takže tím vlastně vznikne tohle. Aha. To je zajímavé zjištění. Máme tu lucerničku, máme. Co tady ještě máme? Luk, shotgunku. To si taky naládujeme. 30 nábojů, ten týpek tlustej, ten měl fakt sobě dobrý zbraně. Tak. A nějak si to poskládáme. Tohle si dáme semhle. Na jedničku. Tak, super. A tady chci udělat... Ne, já bych nejdřív chtěl zničit asi tohle. Bych tam na ně dole viděl. Tak já až to budu mít, tak se zase přihlásím. Tady to trochu poopravím. Tady se na nás dobývá týpek, tak ho pořešíme. A zavřen dveře. Ty jo, trefil mě, ale. Dobrý. Tak, tady chci si udělat kavčo. Začíná noc. Paráda. Tak, udělím jim všechno kafe. Kolik tady máme? Minutu? Minutu 29, super, to je až. Tak. Já to jdu zase rubat, tohleto. Do prkínka, já jsem spadnul. Tady nemůžeme přežít, ani náhodou. Blbost, to byla největší blbost, co jsem zase mohl udělat. Bože, pane, bože.
Ty krása, ty krása. Ne, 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 ne. Do prdele, do prdele, do prdele. A bez šance tohle. A nemůžu vyskákat nahoru, protože mám zlomenou nohu. Kolik máme nábojů? 14. Kurňa. Do prdele, do prdele. Tyvo, jak se dostat nahoru, jak se dostat nahoru? O. Kolik 2,3 hodiny se tady nemůžu v životě udržet? Já nemám dlahu u sebe. Zrovna takovouhle věc obyčejnou nemám. A nevyskáču. Jo, super, super. Super. Tohle jenom sebereme. Pane bože, my jsme to přežili. Jsme geniální. Wow. Ty kráso. Super, hnedka bandáž. Potřebujeme bandáž. Kde ji máme? Kde máme, kde máme, kde máme? My nemáme ani jednu. To si děláš kozy, ne? Jsme jich měli asi 20. Měli jsme 20 bandáží, nemůžu ji vidět. Teď, jestli ji vidíte, tak mi dejte facku, ale ji fakt nevidím. Tyhle, my nemáme ani jednu. Jo, teď máme tady 14. Jsem říkal. Ty jste si říkali, co to je za idiota, teď tam je? Ne, tam nebyla. Prostě ne, já ji neviděl. No nic, kde jsme to skončili, tady? Tak, doděláme tohleto. Kladíme do své kavčo. A se nám asi vaří ještě. Tohle to vypnem. Máme tyhle super bloky. Se sem naházíme. Tak, teďka je opravíme. Nevím, kde jste, je mi to uprdele. Doděláme tuhle tu celou řadu. Pane bože, proč jsem to předtím plátoval? A šup, šup, šup. Tak já to střihnu, až to budu mít zase. Nebo když spadnu, bude se něco dít. Tak, naházíme sem tyhle ty mříže, aby jsme na ty panáčky dole viděli. Ale jo, to je krásný, tam jich je. Dáme si tady koleje pro mašinku. Toma. Tak a rozstřílíme jim ty jejich kebule tam dole. Co tam jako vymýšlej? Tak, pořešíme tady pěkně všechny. Tak, další naholení, pojďte, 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 klidu, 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 pojď nahoru. Pojď, pojď. Tak. Tenhle ten tanečník, ten je úplně rozdováděný, má extázi v sobě. Musím ho zabít. No, je rychlej. Tak. Tento až ještě přežije, ale... Kolik máme nábojů? 7. A jsem si jistý, jestli se vůbec trefuju. Trefuju. Píše mi to, že jo? Ale jich tady hodně. Další se tamhle plazí. Kam jdeš, kam jdeš, kam jdeš, kam jdeš, kloučku? Šel co říct kamarádům. Máme tu divoženku, musíme dostat. Ta je divoká. A, super.
Tak, ještě někdo něco chtěl říct kamarádům někde? Ne. Už nemáme? Tam dojdu pořešit asi tady, to bude lepší. Nic se rozstřeluju ty, ale... Tak, šmejde. Tak, ještě jeden. Pojď vylez nahoru tou hlavičkou. Tak. Pejskové tamhle běžej. Pojď tudyhle. Čokolové blbý. OK, jdeme nahoru. Máme to pořešený tady. Tak, semínka tohle. Tohle na sebe naházíme, ať to tam máme všechno. Tak, ještě něco, najíme se. Byla ta dlouhá noc. Stamina, hydration. Třem čajíček. To určitě, tím dneska otevírat nebudu už. Tak, super, to jsme neškodnili. Zkusíme ho prostřelit. Haló, pane? Co tady chce zase? Pane bože, jak se sem dostal? To si dělají už ze mě kozy, ale ne. Ty kráso. Oni asi chodí tady, tudy se nějak tam proplazejí, nebo? To není možný. Takhle se sem dostal i ten tlusťoch. Je to nějak vystužitá stěna? Ne, to chce cement. Ty jo, jak to udělat? Vy sem nelezli. Prostě asi jinak nevymyslím, ale... Tyjo, kudy se sem dostal? Tohle ještě taky rozmlátíme. I když to je docela silný, to je škoda. Tak. Musíme to tady nějak zadělat, jestli lezou tou škvírou. Tak ať to jen tak lehce nevylezou. Tak, dáme ještě jednu vrstvu asi. By nemuseli vylézt. Pane bože, rozpárejte ho tady odsaď už. Ten tady bude strašit, já to neopravím. Asi by tohle to celý spadne, tak jsme na maděru dole. Tak. Pěkně si tady uděláme chodníček. Tak. Kolik máme ještě 7. Tak, tam nelezou nikudy. Nemáme už? Tak nám ještě udělej. Tak. Ještě poslední dva. Dělej. Kolik je? 5 hodin, za chvilku svítá.
Tohle sebereme, dáme si ji jinam. Svíčku chci. Tak, svíčku dáme tamhle. Tak. Dáme ten frame jeden. Tak, už zmizel? Jo, tady zmizel. Jako doufám, že lezou jen tady tudy teda. To, že by... To nejsou spider zombíci, ne? No. Kdyby to byl spider zombík, tak řeknu, že tady prostě prolezu tou dírou. Ale tenhle ten vůbec nechápu, jak jsem se tam dostal. I ten tlustěk. No, pěkný. Tak. Vydáme. A jo, tam už dáme potom to železo. Tak. Můžeme to vyrobit? Můžeme. Udělí nám jich ještě 10. Tady si dáme na tu střechu. A mělo by to být krytý. Nebo že by propadnul v okne? Nebo jestli nespadnul ze střechy? Hm, to je možnost. Tak, otočíme. Ale samé, samé. Samé. Potřebujeme jich víc. Potřebujeme všechny, co můžeme. Tak, proti komárům, síť. Už nemáme zase. Chtěl jsem si dát... jsem chtěl dát ještě. Ale tady dolů. Napojit to potřebuju. Já. Tak. Máme jich málo, pořád jich máme málo. 5 kousků. Přesně, super, jsme tady chráněni ze zora. Musel by se sem někdo dostat. Semhle hodíme do té díry poslední tenhle. Tak. Tak, vypneme pec. Takže sem dřevo všechno. Tyhle kameny nepotřebujeme. Jsou kde? Tady. Jo, voda. To je úplně blbý, jak to tady máme. Tak, dej mi pár kamenů, dáme si nový ohniště pěkný. Pár, tyjo, 3500 kamenů. Ne, jeden chci. Tak. Dáme semle vedle něho. Jo, nemůžeme. Dej za něj. Tak semle. Tak, tam tohle. Je trochu paliva na převaření vody. Tak. Ne, to nepij. To vůbec, tyjo. Tak. By bylo pro tenhle ten díl všechno. V příštím díle se budeme podívat
Tadyhle to jestli je jeskyně. Tady jsou nějaký dvě takovýhle černý, tak uvidíme, jestli to je jeskyně. Tak pokud se vám díl líbil, dejte komentář, like, pokud mě neodbíráte, hoďte odběr. Uvidíme se příště. Mějte se.